Ahoj, opět se vám hlásí Dr.Z u dalšího dílu z This War of Mine. Vítejte u 8. dne, kdy se Katia vrátila ze scavengování a přinesla pár zajímavých věcí, ale spíš se nám stalo to, že jsme jaksi přišli o všechno jídlo. Tak to je špatný, takže se nenajíme. To je úžasný. Marko Pavle byl zraněn, my potřebujeme jídlo, ano, začíná se ochlazovat, to je taky super. A všichni jsou z toho celý takový smutný a hlavně ty do postele a hlavně zranění, takže to je prostě paráda. My si aspoň uděláme teda ty kamna, kam si je dáme. Ono by to chtělo asi někam, můžeme tu postel přesunout, nemůžeme ji přesunout, co? Můžeme si ji jako dát sem? Jako vytopí to celý ten barák, nebo já bych si je chtěl dát někam, kde jako to nebude stát za prd. Ale vůbec nevím, kde to místo je. Tak třeba tady, no. Proč ne? Je tam postel, tak aspoň tak. No, otázka je, co s tím jídlem, že jo? Protože jídlo... No, co s tím jídlem? No nic, jídla nemáme. No, sotva jsme přežili, co budeme dělat, až se vrátí, nebo jestli se vrátí, no, to nevím, co budeme dělat. A to bránil, to hlídal Pavle, jo. A je, heleme se, dopak nám to přišel. No jo, jasně, přijdu ti otevřít, ale až Katia postaví kamna. Ježíš, to je taková pesimistka, obávám se, že nepřežijeme příští útok. No, když budeš takhle mluvit, tak jako asi nepřežijeme, no. Tyjo, ty jsou všichni nějaký těžce v depresi. Jo, já nemám palivo, že jo. A můžu udělat palivo tady asi, že jo. Takže, pojďme mu otevřít. Jasně. Tak, co máš, chlape? Má zeleninu. Za co to vyměníme? Za šperhák možná. Možná za ty zbraňové součástky? Nebo za list tabáku. Hele, list tabáku. Šperhák. A zbraňovou součástku. Tak. Zeleninu. Maso. It won't do, try hard. On chce víc, no, on chce víc. Co chceš ještě, chlape? Hele, kafe. On to nechce. Tohle, ne, to ti nedám, to je docela podstatný. Knížky taky nechce, filtry, to ti nedám, teda součástku takovou. Ne. Co, ještě ten tabák. To nic, co. Co cigareta jedna? Taky nic. Dvě? A to nechce, tomu už dávat nebudu, to je běžný. Tak takhle to není na stejný úrovni. Je to je hodně takhle. Ne, jo, počkej, takhle. Aha, já koukám úplně něco jiného. Tak. Takhle, že bychom mu to dali. A dá nám za to ještě něco? Třeba něco jako fakt obyčejného? Jako palivo? Dvě paliva? To by nebylo špatný, ne? Dvě paliva potřebujeme, aspoň nebudeme muset vyrábět. A... nic jiného už. Vlastně potřebujeme jedno jídlo. Jo, dobře, deal. Ty nemusíš nic dělat už, palivo už máme. No vlastně musíš, počkej, Bruno, kde je Bruno? Tady, ty půjdeš vařit. Káťa půjde, když tak sem. Protože já nevím, kolik potřebujeme paliva na jídlo. Myslím, že dvě paliva nebo jedno palivo. Dvě paliva. Ne, jedno palivo. Ne, dvě paliva. Jasně. Dvě paliva, takže udělej jídlo. Udělej teplý jídlo. Bruno nejedl, takže Bruno se nají. A Katia a Pavel se nají, ten je nemocnej. Ty uděláš zatím jedno palivo ze dřeva. A Pavle se nají a Bruno se nají. Tak. Jak to, že tam nemůžu dát to palivo? To je upgrade tohle, to není přidané. Hele, ty se najez. No, to je upgradeování, no, to chápu, ale... Nemáme palivo, maybe... Jak to, že nemáme palivo, máme palivo. A už se to zahřívá, dobrý. 19 stupňů. A já jsem tam hlavně ještě ani nechtěl dávat, protože ono je docela teplo, co? Tak to nevadí. Pavle se bude najíst, no ale kdo bude teďka toho, kdo bude scavengeovat? Pavle je zraněný lehce a jenom lehce, tak může jít Pavle scavengeovat. Uděláme ještě jednu palivo, kašlem na palivo teďka. Kašlem teďka na palivo, můžeme udělat tohle, ale to je na víceméně na prd. Já jsem chtěl udělat Herbal Garden, Herbal Workshop, vlastně Herbal Garden potřebuju a pak to upgradeovat, že jo. Na to, aby se tam dali pěstovat, aby se tam dala pěstovat ta zelenina, no, jenže to potřebujeme poměrně spoustu komponentů a spousta dřeva, tak to nic, takže Pavle lehnout, Bruno není, Bruno je smutný a nemocnej, ty si běž lehnout, myslím, že tady už není tak nějak co dělat dál, takže konec dne. Bruno Hulí, no, Bruno Hulí je fabrika, takže to je jasný. Teďka otázka, kam půjdeme, no, hlavně spíš kdo půjde. Hungry Set Tired, no, tak myslím, že Katia není ve stavu, aby šla vůbec nikam scavengeovat, protože je hladová, smutná a unavená, takže půjde scavengeovat Pavle, který je jenom lehce zraněný, a Katia si půjde asi lehnu do postele a ty budeš hlídat. Nebo to riskneme a budeš taky spát, protože snad nás neoberou do 2 noci po sobě. To je jako fakt snad ne. Otázka je, kam teď. Tohle to byl bombardovaný několikrát. Nemocnice městská. Fire and numerous bandit raids. Takže to furt funguje, ta nemocnice. A je tam furt nějaký super úžasný doktor, který to drží v provozu. Otázka, jestli tam jít na vojenskou základnu, asi ne, na vojenský posádce. To jsou ty malé budovy, ta je zničená vila. Já potřebuji nějaký asi... Co to je? They might be dangerous and suspicious of strangers. Tam jsou nějací ti dezertéři z armády, kteří si to vybrali jako svůj skrýš. Otázka, jestli tam jít. Supermarket je pod... Tichý dům. Hotel. No, v současnosti okupován ozbrojenými nějakými bandami. Tak to asi ne. Buď to Ruined Villa, nebo City Hospital. A tady je spíš trade. Dobře vyzbrojení jedinci, kteří to vzali jako útočiště. No... Vem sem, uvidíme. Když tak utečeme, vrátíme se s prázdnou a umřeme, no, tak co se dá dělat. A sakryš. Tak Pavle. No jo, dezertéři, no, tak snad ani ne. Oh. To jako hnedka na začátku, to bude do hajzlu, jo, všechno to. Můžeš jít nahoru? Může jít nahoru, ale to není špatný, to obejdeme. Tohle parchanta obejdeme, respektive možná, a on nás bude slyšet, jestli... Tohle snad nemůže slyšet, jak on takhle chodí potichu. Ale stejně se mění to rozložení těch jednotlivých baráků. Au, on má zbraň. Mě chce zabít. Soukromý majetek. Míří na mě vedle. Tak to je zajímavý. Oh. To vyšlo jako tak no. Dobrý, tak to jsme zvládli poměrně rychle, 8. den, ale asi až moc rychle, tak to spojíme s 9. dnem, proč ne? Jo, hodně věcí, jo, no nevím, nic moc si nenašel, vybrali jsme první 2 věci, které jsme našli, totiž nemáme žádné jídlo, což je taky, počkej, ta past chytla něco, nechytla vůbec nic, to je úžasný, tak... Můžeme něco vyrobit třeba. 15 stupňů. Mě zajímá asi 15 stupňů, jako je ještě OK. A to je jako, že by mohlo být OK. Můžeme udělat... Tohle stále nemůžeme udělat. 13 dřeva nám chybí, ty bláho. 13 dřeva. Hele, destilační kolonu můžeme udělat. A tu taky uděláme. Protože dáme ji sem. Protože ji potřebujeme. Tak, jak jsme na tom? Hladová. Ten spí. Jídlo se nechytlo. A tady vlastně nic není. Káťa by mohla jít teda se podívat. Ten Bruno je furt je zraněný. Nebo furt je, vlastně on je nemocný, on je zraněný. On je nemocinkaný, on má rýmičku asi. Dej tam ten filtr, děláme vodu nějakou, protože potřebujeme vodu na tohle. No, to říkám, chybí nám voda. A na to potřebujeme taky palivo. Máme palivo? Nemáme palivo, vidíš to. Takže uděláme jedno palivo. Budeme potřebovat tu vodu. To se nám udělá asi až další den. No vlastně neudělá se nám další. By se nám teoreticky mohlo udělat už teďka, že jo? Jo, udělá. A jenže budeme čekat, že jo? Káťa je jenom hladová, takže Pavle si bude lehnout a Káťa bude scavengeovat příští den. A vůbec nevím, kam by šla, jako... Nemám nejmenší šajnu, kam by mohla jít. Pavle... Ty jsi prej jako rychlej běžec, tak běž rychle, prosím tě, jo? Dobře, konec dne. Budeš hlídat. Ty budeš spát v posteli a Katia jde scavengeovat. Máme něco novýho? Nemáme nic novýho. Před dvěma dny jsme to naštívili. Jsou tady ještě nějaké věci, které jsme jako už naštívili, ale... Tohle to, jenže tam byly... We could probably score the abandoned part first, we managed to stick with the inhabited part. Jo, tam jsou ještě nějací lidi vlastně. Jo, pak je ta škola. Tam je spoustu jídla, ale tam... Do té nemocnice asi se budeme podívat. V té škole... Tam jsou vlastně ti povstalci a ten squad, tam není nic, co bych... Půjdeme do té nemocnice, třeba nás nezabijou. Ono by to hlavně chtělo taky něco na obchod už, ale to furt tak nějak nemáme. Ale vybereme tady barel, třeba v něm bude něco dobrýho. Oh, zelenina! Tak to se mi líbí, už teďka od začátku. Tohle se mi nelíbí teda. Je tady někde cesta jinudy, protože tohle se mi fakt nelíbí. A tak snad bude přátelský. Jsi přátelský? Opatrně, holka, sledujeme tě. Jasně, v pohodě. Doktor. Můžu se tady probrat haraburdím? Co? Asi jo, ne. To není soukromý materiál. Tímhle bych se chtěl probrat. Tímhle bych se opravdu chtěl probrat. Nechci si jít sednout někam jinam? Ale cukr potřebujeme, cukr máme, cukru 26 cukru, ale docela dost cukru je potřeba na to vaření, tak vezmeme nějaký. Vezmeme dvě a jedno, tak. Tady tohle se ještě probereme. Tohle paňáka bychom potřebovali nějak vylákat pryč. Jo, konzerva, cukr, výborně. Nezahrávej si se mnou, dobře, nebudu. If you have medication to trade, you should talk to... Jasně, no máme nějaký léky, ale jako ne úplně, že bychom je chtěli vyměnit. Já bych chtěl spíš, aby si odešla, sestro, tady. Abych si tam mohl podívat. Nebo jsem se třeba podíval. No, tam už zase někdo jde. A si tam vždycky musí někdo sednout. Ale rychle tam... Rychle se tam podíváme, to bude soukromý majetek, že jo? Jasně. Tak, tohle si vezmeme. Nikdo nás neviděl. Nemáte nechávat konzervy v šuplíkách. Jen tak na chodbě. Ale nechci se projít, paciente? Třeba někam? Co? Ne? Zdejší sestry jsou jako andělé. No, to teda asi jo. Ten spí, tak tady tomu pánovi by to vadit nemuselo. Co? Když spí. Wow, hnojivo, tabák a dvě součástky. Nikdo nic neviděl a jako přízrak zmizím ve stínu noci. Nepotřebuji se koukat skrz. Nemocnice je fakt skvělá. Je to jako polní nemocnice postavená na ruinách té skutečné. Jo, jasně, ale mohl by se přesunout. Tady může být něco zajímavého. Jo, to je docela velký barák, ale jenom takhle. Tady už nic není. A nahoře jsou ještě nějaké věci. Ale sestra fakt si někam jde. To bude sklad? To bude sklad. Že to bude sklad. A tady někdo spí? Aha. A tady jaký někdo spí? Spíte? Spíte nebo jste vzhůru? Spíte. Já jsem tady nová sestra na zaučení a jdu se jenom podívat, tady probrat nějaký materiály ve skříni, tak si mě nevšimněte a spěte dál. Wow! Co můžeme postrádat? Cukr. Určitě. A co můžeme ještě postrádat? Ty vole, dřevo. Dřevo nemůžeme postrádat, součástky můžeme postrádat. I když se mi teda moc nechce. Tak, nikdo mě neviděl, nikdo mě neslyšel a zmizím. Tak, no zavři zase za sebou. A myslím, že můžeme jít už zase hezky pryč. To jsme našli docela solidní zlatý důl. To jakože opravdu jo. Myslím, že se sem ještě párkrát vrátíme v následujících dnech. Ohoho. Ale vzhledem k tomu, že je tak velký, tak možná i v týdnech. No, ne, jasně, žádný problémy tady nebudu způsobovat, neboj se, čau. Myslím, že zase můžeme běžet už. Tak to je paráda. To jsme si nemohli přát lepší oblast pro scavengování. I když obírat nemocný lidi a doktory je docela hnusný, jako když si to vezmeme na rovinu. Ale my taky potřebujeme věci. Ale ještě, co je zajímavé, je, že mi to nenabídlo novýho. Ježíš, ona je z toho špatná. Ne, zase raidit, cože? Bruno slightly wounded, Pavle slightly wounded, ale nic ukradl. 2 filtry a vodu. Moji jedinou vodu. Šmejdi. Potřebuji zbraň už nějakou, už to chce nějakou zbraň. To byly poslední 2 filtry, že? To byly poslední 2 filtry. Velmi hladová a je smutná. Takže Bruno je úplně v háji teďka, protože je nemocný a zraněný. Co Pavle? Pavle je unavený a zraněný, ale nebudeme předbíhat, na tohle si totiž. Jasně, cítím se špatně, že kradu z nemocnice. Co se stane pacientům? Pacienti budou v pohodě, teď ta v nemocnice je obrovská. To je jedno, budeme to řešit až v příštím díle. Protože myslím, že už je na čase ukončit 10., no, vlastně 9. den a 10. den si nechat zase na příští díl. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. A Káťa se vyspí. Tak čau.